35. Yeah.
Thank you.
Super, Marku. Thank you.
Hrana, škoda, nevadí. Pojď, jdem. Dobře. Pojď, a teď to podej. Jdu. Ty vole. Opatrně. Máte dobře, hotovo. Dobře, hejka. Vysoký, pojď. Chceš pohybu, Adame, pojď. Zastav se, přijď tu vědu. Milane, dobrý. Pěkně. Ale na tu trojku. Kudem. Já to dosádka mou. Marky. Na trojku, jo. Yeah.
hod a nehod. Yo!